5, 6, 7% provozních výdajů všichni. Plošný škrt. Plošný škrt. To plošný, problém. Plošný, ploš, to plošný, plošný. Souhlasí s vámi, to je malý zázrak. Souhlasím. Přesto by mohla mlčet. To by bylo ještě... Těžko dá vydržet vedle vás, pane Kalousku. To by bylo ještě lepší. Rozhodně znamená... podepíšu pod ústavní stížnost, která ve stavu legislativní nouze naprosto bere nehorázným způsobem důchodcům jejich nárok. Pod to se teda podepíšu, jenom protože byly prezidentské volby. Smím já? Ano. Já souhlasím s vystoupením Jiřího Rusnoka k penzijím. Tam prostě jediná věta, která ho pokládám za nepravdivou, je, že se z toho paní ministryně nevykecá. To já myslím, tam bych o tom silně pochyboval. Jinak souhlasím úplně ze vším, co řekl. A myslím, že by existovala, pokud se nepovede zrealizovat konsolidační balíček, tak to bude proto, že vy místo, abyste na něm konstruktivně spolupracovali, tak budete blokovat a kopat do všeho, co ta vláda předloží, a to je od vás naprosto jenom neodpovědné. Proto, že a vaše kritika je absolutně licoměrná. Nekomunikuje pětikoalice a tlačí všechno na sílu. A ono to prostě na sílu všechno tlačit nejde. A znovu říkám, pokračoval v té debatě dál, ale čeká mi Miloslav Kala, prezident nejvyššího kontrolního úřadu, abychom pokračovali v diskuzi. Vaše kritika je licoměrná, protože ten problém je váš. Vy kritizujete něco, co jste způsobili. My jsme zase řešili problémy po vás, tak abychom pokračovali do nekonečna. Jiří Rusnok, disciplinovaný muž.